1,2 milionu cestujících denně, 36 linek a 142 km kolejí. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V dnešním videu se budeme věnovat pražským tramvajím, které patří z 811 vozy k třetím největším vozovým parkům na celém světě, hned po Moskvě a Budapešti. Řekneme si něco k historii tramvají i zajímavostem, které stojí za to znát. První tramvaj vůbec vyjela 23. září 1875 v 15:15 odpoledne na trati od právě budovaného Národního divadla do Karlína. Tenkrát ještě nebyla elektrická, vůz stáhly koně a přestože jste se v konice, jak se dříve tramvaje nazývaly, pohybovali rychlostí pouhých 8 km za hodinu, jednalo se o zcela přelomovou událost, kterou následovalo budování celé řady dalších tratí. První elektrická tramvaj se rozjela o 21 let později, a to z tohoto místa. Stojí za ní fenomenální český technik a vynálezce František Křižík. Vedla od dnes již zaniklé letenské lanovky přes Letenskou pláň, Oveneckou ulicí až ke Stromovce. Na tuto trasu byla nasazena tramvaj, kterou si můžete prohlédnout v muzeu MHD. Pro zajímavost ještě doplním, že tramvaj jezdila 10 km za hodinu a celou trasu zvládla za 4,5 minuty. Krátce po první Křižíkově elektrické tramvaji začalo vznikat hned několik dalších drah, stavěných a provozovaných soukromníky. Další trasy byly například mezi Andělem a Košířemi, nebo od Státní opery na Vinohrady nebo na Žižkov. Dopravní podnik pro celou Prahu, tak jak ho známe nyní, v tu dobu neexistoval. Jak ale rostl význam tramvají v Praze, tak se město rozhodlo založit společnost Elektrické podniky Královského hlavního města Prahy. Ta postupně jednotlivé trasy od soukromníků odkoupila a převzala celkovou zodpovědnost za tramvaje v Praze. Obrovského rozvoje se tramvajové trati dočkaly za první republiky, kdy bylo potřeba zajistit dopravu do nově budovaných čtvrtí, jako jsou například Dejvice, Žižkov nebo Nusle. V roce 1927 délka sítě přesáhla neuvěřitelných 100 km a na oslavu tohoto historického milníku byl postaven památník v Hlubočepích. Další změny se začaly odehrávat po druhé světové válce, kdy se tratě i vozy začaly zásadním způsobem modernizovat. V tu dobu vznikly tramvaje Tatra, které dnes tak důvěrně známe. Jako první byla T1 s jedním světlem a o 11 let později legendární T3, která je s 14 000 vyrobenými kusy zdaleka nejpočetněji vyráběný tramvajový vůz na celém světě. Modernizovaná T3 i dnes patří k nejpočetnějším vozům v Praze. Já mám nejraději tu původní T3. Za prvé měla vyhřívaný sedátka a za druhý, když jste stáli například v zácpě nebo na červené, mohli jste si otevřít dřív dveře. Stačilo takhle trhnout a bylo to. Nové tramvaje pak už na úspěšný design T3 úplně nenavázaly. První obměnou byla průchozí hranatá Tatrovka KT8D5, zvaná též jako KT nebo Kačena. A pak už přišla novodobá Škoda 14T, která patří pravděpodobně mezi ty nejméně praktické tramvaje v Praze. Aspoň trochu to vynahrazuje krásný design od Porsche. A jako poslední typ je kompletně nízkopodlažní Škoda 15T. Pro rozvoj tramvajové sítě je letošní rok výjimečný. Dojde totiž k prodloužení tratě, jejíž výstavba poslední desetiletí spíše stagnovala. Ta věc se už začalo a prodlužuje se trať z Berandova. V první fázi se budou moci cestující dostat tramvají do Holyně a v další fázi pak až do Slivence. Tím je dnešní video o tramvajích u konce. A co vy, máte rádi pražské tramvaje? A máte nějaké další zajímavosti, které byste chtěli doplnit? Napište nám je do komentářů. Za sebe bych dodal, že pražské tramvaje mám skutečně rád. Jsou rychlé, spolehlivé a nabízejí neskutečné výhledy na to nejkrásnější město na světě. Na tomto kanále pro vás připravujeme každý týden nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít.
Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. A pokud se vám líbilo toto video, zkuste některé další. Například 7 perliček o pražském metru a jeho historii, kterými oslníte kamarády u piva. Mrkněte se, odkaz najdete pod videem. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.